Vítám vás u další videoprohlídky ze Zoo Praha. Tentokrát se společně podíváme do terária ve Starém Slonimci, což je naše nejdéle sloužící expozice pražní. Hlavními obyvateli terária jsou hadi. Pokusím se vám dnes představit tyto opomíjené a mnohdy obávané tvory. Poodhalíme jejich variabilitu, fascinující přizpůsobivost a snad se mi podaří vám ukázat i jejich krásu. Hned první druh hada, kterého si ukážeme, by vás o ní mohl přesvědčit. Je to Krajta albertisova, známá též jako Krajta bioreta. Její krásná zlatavá barva v kontrastu s černou hlavou a duhovým odleskem často ohromí i ty, kteří nechovají k hadům sympatie. Další had z příbuzenstva Krajt, Krajta zelená, nás na první pohled zaujme svým působivým vzhledem. Její svěží zelená barva funguje jako kryptické neboli maskovací zbarvení. Tato krajta je totiž vyloženě stromovým druhem a v zeleném listoví je takřka neviditelná. Nejčastěji ji můžeme pozorovat v této typické pozici, kdy stočená na větvi celé dny číhá na kořist. Svou oblíbenou větev neopouští ani pokud se chce napít. Jednoduše pije kapky vody ze záhybů svého těla, když prší. Pro kladení vajec si vybírá dutiny stromů a tak jako ostatní krajty svá vejce hlídá, obtáčí je vlastním tělem a v případě potřeby dokonce zahřívá záškuby svalů. Od stromových hadů se přesuneme k hadům adaptovaným na život ve vodě. Jsou jimi rybožravé vodnářky pruhované. Zajímavostí je, že vodnářky patří k nemnoha druhům hadů, kteří profitují z přeměny krajiny vlivem lidské činnosti. Tomuto druhu se totiž daří v mělkých prosluněných vodách a proto mohli díky vzniku rozsáhlých rýžových polí v jihovýchodní Asii osídlit mnohem větší areál než kdy dřív. Psohlavec orinocký z pralesu Jižní Ameriky může být velmi různorodě zbarvený. Od odstínů hnědé a šedé až po žlutou, oranžovou či červenou. Šírohlavec východní je jedním z hadů, kteří mají dobře vyvinutý zrak. Po své kořisti pátrá vizuálně, často s hlavou vztyčenou nad úroveň terénu, a je také velice hbitý. Možná jste se s tímto druhem již setkali, a to například na dovolené v Chorvatsku, kde je velmi hojný. Na rozdíl od perfektně maskované krajty zelené, korálovku rutvenovou díky jejím výrazným barvám spatříte i hned. I toto zbarvení však může zvířeti pomoct přežít. Svými barvami a vzorem totiž věrně napodobuje jedovatého korálovce, ač sama nebezpečná není. Korálovec pak díky svému výstražnému a aposematickému zbarvení varuje všechny predátory okolo, že není radno si s ním zahrávat. Užovka Revergierova sice zvolila méně výrazné barvy, i ona si však hraje na mnohem nebezpečnější, než ve skutečnosti je. V jejím případě se jedná o velice zdařilou imitaci zmije.
Nejčastější kombinací výstražných barev je černá a žlutá, kterou nás varují například vosy, pralesničky či další had v teráriu, Puiga urburong. Ta má zadní jedové zuby a její kousnutí proto může být nebezpečné. Hroznýšivec duhový z Jižní a Střední Ameriky se nám na první pohled zdá také pestře a výrazně zbarvený. Ve skutečnosti jej však jeho kresba dokonale maskuje ve spadaném listí v podrostu deštného lesa. Užovka amurská patří mezi jedny z největších a nejmohutnějších užovek. Může měřit až kolem 180 cm. V zimních měsících upadá do stavu strnulosti a díky tomu také jedna z jejich populací přežívá v Holandsku, kde je nepůvodní. Živí se ptáky, drobnými savci a příležitostně i vejci. Největším hadem terárie je rozhodně krajta tygrovitá světlá, která může dorůstat délky 3 až 5 metrů a vážit klidně i 80 kg. Vyskytuje se v Indii v různém prostředí od bažin po lesy, většinou ale v blízkosti vodních ploch. U jednoho z hadů můžeme pozorovat, že probíhá takzvané zvlékání. Často se můžeme setkat s pojmem svlékání z kůže, ale to není docela tak pravda. Hadi se nesvlékají z celé své kůže, ale pouze z vrchní vrstvy pokožky. A to za účelem růstu. Svlékat pokožku začínají hadi od hlavy a svléknou ji také z oční mivíčky, protože jejich oči jsou neustále kryté pevným průhledným víčkem. A postupují dále až k ocasu, jako když sundáváme ponožku z nohy. Krajta už se úspěšně svlékla a uvelebila se na svém oblíbeném místě. Já se s vámi dnes tímto z terária loučím. Představili jsme si, jaké hady zde můžeme vidět, ale v jednom z dalších videí se vrátíme a ukážeme si také ještěry, které zde chováme a co je na nich zajímavého.